Točil to režisér Jaroslav Mach. Dělal jsem na to zkoušku před kamerou, nevím s kterými kolegy, a nakonec jsem byl vybrán a byla to v podstatě moje první větší role ve filmu. A setkal jsem se tam se skvělými herci, s Jaroslavem Bojtou, s Kemrem, s Františkem Filipovským. No, prostě bylo to ohromný. A krásný exteriér někde kolem Křivoklátu, co si já vzpomínám. A velmi příjemný štáb a Jaroslav Mach jako režisér, myslím, že byl velmi dobrý, takže to byla, mám na tom moc dobrou vzpomínku. A před lety jsem to viděl někdy v televizi a myslím si, že to nebylo tak úplně blbý. Moje první hlavní role, ano, moje první hlavní role a myslím, točilo se to o prázdninách a to už jsem byl vlastně první rok ženatý, takže už jsem byl vlastně dospělej. Nebyl jsem, a už jsem byl v angažmá v realistickém divadle v té době. Co si tak matně vzpomínám, že se dělali zkoušky před kamerou, ale s kým jsem to dělal, to já si nespomínám. Respektive jsem měl prostě pocit, že si mě vybrali. A vybrali si mě podle role, podle, že mě viděli v realistickém divadle v nějakém představení. Ta jeho pomocná režisérka a ta ho doporučila, ta mě doporučila Jaroslavu Machovi, a který mě v tom obsadil. Bylo to taky moje první setkání s režisérem Jaroslavem Machem a já si na něj vzpomínám jako na příjemného člověka, který neděsil na place, nekřičel a byl velmi přátelský, takže ta práce s ním byla velmi pohodová, bych řekl. Setkal jsem se tam s herci, kterých jsem si velice považoval, třeba Jaroslava Vojtu, Františka Filipovského, Josefa Kemra. Prostě v tom filmu se sešla takováhle ohromná parta a za to teda vděčím osudu, že jsem měl možnost se s nimi tenkrát jako potkat. Bylo to ohromný pro mě, protože byli velmi přátelští, nepovýšení a řekl bych kamarádští. A jenom taková malá vzpomínka, tam, co jsme točili někde na tom Křivoklátsku, tak jsme měli jako šatny v takové hájovně a on, ten hajný nebo lesník, měl včely, tedy úly. A takže s Jaroslavem Vojtou se domluvil, že mu dá 5litrovku medu. Ale protože on musel odjet dřív, tak si pamatuju, že ten med jsem nesl potom Jaroslavu Vojtovi do Stavovského divadla. Takže to bylo takovýhle zážitek. No. Moji kluci to viděli v televizi, protože jsem tam o Vánocích se to vysílalo, ale na jejich komentář už si nepamatuju. A kdyby to viděli teď, tak by byli třeba přísnější.